jsem si zapomněla, že tady vůbec jste. Takže já se budu radši převléknout, protože toto není vážně vhodný oblek. Takže jdeme se převléknout. Tak už jsem zpátky lidi, ale zjistila jsem, že je takový nový styl, že jako takhle si pod ty šatky nebo tak dáte prostě džíny. A je to strašně podle nich cool. Čumte, takhle mám pod tím džíny. Že je to cool, lidi. Ale teďka už se vracíme k vaření. Tak budeme potřebovat nějakýho Iron Golema, nevím, kde ho seženete. Prostě si ho vytáhněte z obrazovky. Takže jdeme. A ten je tamhle nahoře. Nějak to nejde vidět. Tak já si to tu nějak jakože střihla, protože jako to vážně nešlo fakt vyndat, jako vážně. Takže teďka jdeme dolů. Iron Goleme, něco ti řeknu. Chceš být součástí té věci, kterou vyrobím? Asi viditelně, jo. OK, já jsem se trošičku změnila, protože prostě já jsem se snažila mluvit jemně, ale takhle fakt mluvím normálně. Jakože fakt really. Takže, OK. Tak dali jsme tam toho Iron Golema. Teďka pojedeme tím výtahem nahoru, protože se vlíná. Ten grb mě už vážně se rýnká. No tak, otevřeš se výtahu. Tak. Fuj, kdo tady nasypal ty granule? Fuj, tak nechci šlapat, já jdu až semka. No, tak jsem tady. Tak tady takhle spakujeme celý tenhle gauč. Yeah! A jsem se ho trošičku zasekla o ten balkon, ale to bude v pohodě, absolutně. Tak to moc v pohodě nebylo. Ale takhle se to zmenšilo a je to mnohem lepší, jako. Takže to tam dáme, no. Takže teďka tam dám ten curb, protože ten už mě pěkně kaká, nebudu to říkat z prostince. OK. Aby se to ještě nevylilo. Tak. Co to tady je v té lednici? Tady to musím otevřít. Já nějaký špetky, tak to tam dám. Čumte na to. OK, takže teďka tam dám ještě tohle. Jo, já si vzpomenula, že bych tam rovnou mohla dát i celý barák. Ale to až naposled. To je hodně velký. No tak, teďka si jdeme pro naši zásadní věc. Kameramanko, hádejte, co to bude. Netuším. Ano, je to roster. No, kameramanko, vy jste ale sprostá. No, jako vy jste tady schodila celý stůl, tak úplně Tam nevím, je kde tady starosty. OK, teďka už si jdem tady pro naší taky jednu z hlavních a můžete uhádnout, že je to taky další luster. Protože prostě tady musíme celý barák. Fuj, tohleto odkopnu, to je hnusný. OK.
Já už fakt lidi nemůžu, ale dáme točit dál v tomhle videu. Takže tady vezmeme tenhle ten ošklivý lustr, který se mi fakt nelíbí. OK, vyspaly se mi tady trošku ty třpetky, takže jdeme nahoru, tady pro skluzavku naší. Musíme takhle hezky ze zhora. Já mám totiž svoji taktiku, lidi. Takže jdem na to. Takže tady to odpojíme a sedneme si do toho. To je dělný. Tak to zase musíme postavit nahoru. Kakáme na to prostě. Jdeme zase od zhora. Tady jde i vytáhnout bazén. No tak ten zatím vytáhneme. Ten napotřebujeme. Tohle to zase narovnáme. No tak. Dupnu si a schválně, jestli si ta skuzavka narovná celá. Tady vidíte, že ne, ještě není. Tady. OK, tak vidíte, že už se to narovnalo. Vidíte, jaký jsem kouzelník. OK, takže jdeme do bazénu. Já jsem zapomněla, že ten bazén jsem vyndala. Jaké divné toto je. OK, koukejte na to, tohle jsem já. Vidíte, jak jsem cool. A koukejte se, na tomhle obrazu taky jsem já. Koukejte. Tohle jsem já. Vidíte, jak jsem cool. Já vám ukážu, kdo je můj kluk. Tohle je můj kluk. Jo, to je tenhle ten. No, já nevím, že za to, že moje ségra nejmladšího tahá. A toho kluka máme tady. Koukejte. No a tady ho máme. Pojď sem, můj boyfriende. Vypadni z té klíčky. Už vypadnul. Já ho nemůžu nahnat. Jo, pojď sem, můj miláčku. No, tak kam bys chtěl? Tak já bych upřednostnila jednu věc. Koukejte, už se to dopeklo. Koukejte, co z toho je. To je jedno, já to upeču zpátky a bude to ten můj kluk. OK, takže koukejte, jaký jsem kouzelník. Tady máme to psa, ale já ho tam zavřu, ať se tam hezky upeče. Já si ho dám pak jako zákusek k tomuhle. Takže OK, takže teďka tu skuzavku hlavně. Jdeme na věc. OK. OK, to byla sranda, co? Došel mi tady dopis. Jo, došel mi tady dopis, vážně. Fakt mi tady došel dopis, no. Dajte mi ten dopis, prosím. OK, tady na tom dopise je něco napsáno. OK, takže... tam je napsáno dajte odběr. No, to byste určitě měli dát, no. To jste měli dát, vážně. A teďka se odpinknu nahoru, čumte.
tady a šla jsem si pro tuhle postel. Aj, to trošičku bolelo. Hej, kameramanko, kde je náš kotlík? Tak OK. Dáme ho tam. OK, je to tam, kameramanko. Já děkuju, kameramanko, za ten náš kotlík. Tak jdem nahoru. Tady jsou moje krásné duhové šatičky. Takže tam jdeme takhle za zhora dát. Chytím se tady. Au! Jak jsem to dala to... Vajda! Prosím! Prosím, pomozte mi někdo. OK. Promiň moje nožičko, já tě tam potřebuju dát. Vidíte, tady je mi vidět moje kost. Tak tam ji jdeme dát. Promiň nožičko. Ale jak se udržím na té jedné noze? Já ti pomůžu, pojď mi to. Prosím, potřebuji nějaký vozík. Tak, je tam. Prosím, dáte mi nějaký vozík. Neboj, já ti dám novou nožičku. Děkuji, kameramanko. Děkuji velmi moc. OK, tady se nám to trošku vysypalo. To jsou teda trable mnohé. A nejdřív vám teďka, zatímco se to vaří, vám ukážu své skills s baletem. Tak koukejte. OK, takže jako první věc tady. Takže koukejte tady, jak jsem úplně chytrá, jak to úplně dám dozadu. Ježiši, tak to už nikdy nebudu cvičit balet. No balet je fuj. Od teďka nesnáším balet. Prosím, pomož mi. Já mám ti zase nádem. Už to v životě nebudu dělat, tu srajdůčku. Tak už se nám to tu uvařilo. Tak dobrou chuť. Ha.